V Luhačovické základní škole si žáci a učitelé připravili speciální program. 9. května, tedy v den vítězství, uspořádali v respiriu školy přednášku na téma konce druhé světové války. O své vzpomínky se tu s dětmi podělila paní Věra Sosnarová. Přišli jsme k nádraži a pět do Němců. A já říkám, pan táto, co ty k Němčů je tolik? Oni jim uklízete, pojede Hitler přes Brno. 1939 jsem viděla Hitlera tak, jak vás. No a tak potom ochránka silná, vojsko, všechno naši četníci a najednou jede Hitler. Zpracovali jsme prezentaci, každá o jiném tématu, já konkrétně o paní Věře a kamarádka o Gulagu, jak to tam probíhalo a tak. Trvalo nám to týden zhruba a pak už jsme to prezentovali různým třídám na naší základce. Bylo to hodně nahánící husí kůži a teďka, když ještě ona vlastně říkala o tom, a ještě to potvrdila, anebo prohloubila některé ty informace, které nebyly ani nikde dohledatelné, tak je to opravdu síla. Jakože. To je pro studenty, pro děti tak ráda, ať to ty děti ví, jo, co znamená život. Nejenom brať, musí se i vracet a cenit si tuto zem. Táto zem je krásná a zasluhujeme si, aby jsme byli hrdí, že máme takovou krásnou zim. Dnes již 88letá paní Sosnarová přijala pozvání, aby žákům povyprávěla svůj drsný životní příběh, který s koncem druhé světové války teprve začal. A to odsunem do Gulagu na Sibiř. Šimova, okamžitě s náma pojedete do Brna na sovětskou komendaturu. Matka říká, co bych tam dělala, když jsem nic neudělal. Musíte, mám tady děcka, musíte jich vzít sebou. Matka říká, neznám ani oblečení, však za 2 hodiny se vrátíte. Víte, kolik trvaly 2 hodiny? 19,5 roku trvaly 2 hodiny. Za první republiky dobře poznala, co je to hlad, během války poznala, co je to krutost, aby s odsunem po válce do Gulagu zažila obojí znovu a najednou. Věci, které si většina z nás ani neumí představit, prožívala v otřesných podmínkách Gulagu po mnoho let. S otevřeností jejího vyprávění běhal mráz po zádech. Vždycky jsme se vzali za ruky a modlili. Najednou se parák otvírá a blíkli bachaři. Požrali jak dámy, nedívajou se nic, teď vás hradnou, prostřed baráku vás povalil. 2-3 se na vás vystřídajou. Nakonec vás poštíl, vykřičí tam na vás šlápe. Já říkám, tu putí jsem otecila, ale zapomenu, v životě nezapomenu. A mě držela víra, já jsem věřila, že já se vrátím sem. Když jsem byla děcko, říkala jsem, pane Bože, až já budu jedno velká, dej mi, ať mám chaloupku, zahrádečku. A mám, a i chaloupku, a i zahrádku. Víte, ten pán Bůh na mě nezapomíná. Na konci svého emotivního povídání ještě podepisovala paní Sosnarová knihu o svém životě, kterou sepsal Jiří Kupka pod názvem Krvavé jahody. Ona tam šla sbírat ty jahody a najednou letí zpátky, bez kýblu. Já říkám, nemáš to větru, tam běž tam je něco strašného. Jenom jsem k tomu hajku přišla, tam byla spoš, oni tam večer nahnali. Tam se vždycky, každý 14 dní vytříďovali lidi. Ty slabí z hladu, ze dřevy, co nemohli plnit ten plán stalinský, museli někam dát, buď toto potrávili, nebo to postřelili. Tam jich bylo asi 50 nebo 60 večerů nahnaný, postřílený, zalitý krví. Proč ta kniha se jmenuje Krvavé jahody? Každé přijďte dom, obejměte tačku s mamkou kolem krku a políbte ji a poděkujte, že vám dali životy a že vás podporují. A těch profesorů, těch si važte, cente, ty vám dávají ty nejhlavnější. Vy jste budoucnost této naše krásné zemi. Ano, děti, vy jste budoucnost. Děkuji vám. Děkuji.